Takže čus, jméno Hacker One. No a já vás vítám u tohle fucking dalšího videa z hry Call of Duty Advanced Warfare. Na pozadí prostě máte nějaký gameplay z AVček. No, abyste se tak nějak jakože měli na co koukat, aby se jakože neřeklo. No, ale nejsme tu o to, abychom se rozbírali ten trapný gameplay, který není úplně triple hashtag YOLO Campstrike gameplay. Ale jsme tu o to, abychom se rozebrali téma. A téma tady toho videa je top 10, je to další top 10, no v podstatě druhá top 10, abych to asi zase takto nepřeháněl. No a v této top 10 si rozebereme top 10 mých oblíbených seriálů. Takže na 10. místě je seriál 2,5 chlapa. Ten, kdo nezná ten seriál, jako by nebyl. Myslím si, že každý zná ten seriál a upřímně, kdo by nechtěl být Charlie? Kdo by nechtěl prostě každý večer přijít domů s jinou, furt jenom chlastat, píchat a nechodit do práce a mít spoustu peněz? Řekněte mi, kdo z vás by tady to přesně nechtěl? No dobře, někdo třeba s tím prvním zrovna extra nesouhlasí, ok, to beru, to už je každýho věc, ale stejně. Řekněte mi, kdo z vás by nechtěl být Charlie? Ok, od 9. série Charlie umřel, tam už by asi jako nikdo nechtěl být Charlie, ale stejně. Prostě seriál 2,5 chlapa je boží seriál, i přesto právě, že v 9. sérii už není Charlie. Ale i přesto je to prostě boží seriál a kdo nezná nebo dlouhou dobu nekoukal, tak doporučuji kouknout aspoň na pár dílů. Na 9. místě je Smallville. Hele, jako upřímně, seriál od Supermanovi, to je prostě boží. Smallville, kdo nezná Smallville, tak je to vlastně seriál, kde Superman je vlastně ještě na střední škole prostě a tak nějak jakoby to nějak celý začíná, se vlastně dozvídáte, jak jakoby to měl v pubertě a tak nějak začátky toho opravdového Supermana prostě. Na 8. místě je seriál Simpsonovi. Nemusím vůbec představovat a nemusím tomu nic říkat, prostě Simpsonovi. Konec, to je prostě naprosto jasný. Na 7. místě je seriál Futurama. Několikrát zrušený a obnovený seriál, já teda doufám, že se ještě dočkáme nějakého comebacku a že to aspoň pár let ještě vydrží ten seriál a že budou aspoň trošku nový díly. Uvidíme, doufejme, že jo, já bych za to byl hrozně rád. Na 6. místě je Teorie velkého třesku, neboli Big Bang Theory. Mít Sheldona za spolubydlícího by fakt nechtěl nikdo a naopak každý zná seriál Teorie velkého třesku a kdo ne, tak asi žije 20 let na Marsu nebo něco takového prostě. Na 5. místě je můj hodně oblíbený seriál a to seriál Supernatural. Vlastně je to boj mezi démonama, andělama, upírama, prostě takovou havětí a hlavní postavy jsou bráchové Sam a Dean Winchesterovi. Bojují právě proti démonům, upírům, vlkodlakům a prostě takovým havětím, kteří se tam objevují. Je to docela dobrý seriál, ale kdo by se na to fakt nějak chtěl koukat, tak bych doporučoval spíš tak od 4. série, protože to se opravdu začne něco dít. Předešlý díly, tak jako první série bych ještě tak doporučil zkouknout, abyste tak nějak věděli, jak to všechno začalo a tak nějak se do toho dostali, do toho základu. No a jinak jako bych koukal od 4. série, protože tam se fakt začíná něco dít až po nějakou 8. No, dobře. Na 4. místě je novej seriál Gardem, neboli Godem, který se odehrává pochopitelně v Godemu, že jo. Odehrává se v té době, kdy Batmanovi zabili rodiče. No a právě hlavní postava Jim Gordon to tam vyšetřuje. Vlastně celkově je to Jimovi Gordonovi a jeho postupu na post detektiva GCPD nebo Gothamské policie. A v tady tom seriálu je taky prostě dokonalý, že máte ukázaný vznik všech padouchů. Prostě Penguin, potom Bane nebo spíš ten elixír Venom, který má v sobě. To všechno tam prostě máte popsaný a ukázaný, jak to všechno začalo a jak to všechno vzniklo. Takže kdo má rád Batmana, tak určitě doporučuji seriál Godem. Na 3. místě je seriál Arrow, neboli The Arrow, jak chcete. Prostě další seriál z DC Universe, tentokrát který popisuje život a příběh Arrowa. Na 2. místě je seriál The Flash, který je hodně spojovaný i s Arrowem, ať už v komiksech nebo právě v tady těch seriálech. No a na 1. místě je seriál Doctor Who, neboli Doktor Kdo v doslovném překladu, neboli Pán času v normálním
v vozovkách normálním českým překladu. Dost zná seriál Doctor Who, tak nějak zhruba prostě cestování časem po planetách, po zemi a tak dále a tak dále. Ten, kdo teď řekne, že Doctor Who je prostě píčovina, že to je kravina a že jak se na to vlastně vůbec můžu koukat. Já jsem dlouho, no dobře, dlouho to nebylo, asi tak půl roku, taky se na to nechtěl koukat, taky jsem prostě říkal, tak fajn, tak prostě koukáš na Doctor Who, mě to prostě nebaví, i když jsem třeba neviděl ani jeden díl. Zkouknul jsem první sérii, která mě úplně nenadchla, jo, zkouknul jsem pár dílů, asi pět, a pak už jsem se k tomu nějak nevrátil, a pak jsem jen tak zkusil prostě zapnout čtvrtou sérii. A tam vlastně začal 11. doktor, což je můj oblíbený doktor Matt Smith. Fakt jsem fakt koukal úplně na všechno. Od čtvrtý série jsem to zkouknul až po tu sedmou, kde prostě skončil 11. doktor a zregeneroval se na 12. doktora Petra Capaldiho. No a jakmile už došly díly v 8. sérii, tak jsem zase začal koukat na druhou, na první, na třetí sérii a prostě mi to tak nějak tu novou generaci doktora zlídnul celou. A i se všema speciálama, jako je Doktorův den, Doktorův čas, nebo Doktorová časová linie, nebo tak nějak se to jmenuje. Prostě kdo nezná, nebo pochybuji, že někdo nezná seriál Doctor Who, ale kdo neviděl aspoň pár dílů, doporučuji se tak koukat od čtvrtý série, pokud byste měli trošku zájem, od čtvrtý série na seriál Doctor Who. A pokud se vám to bude líbit, tak budu jedině rád, že vám doporučím tady ten úžasný seriál. Takže to tak všechno z tohle videa, doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak zanechte palec hore, more. No a tak dále, však to znáte. Facebook je popisku videa, stejně tak jako hudba pozadí, moje Instagramy a Instagramy a no konec prostě. Čus!